Jo. Dobrý. Tak čo, Pájo? Ukaž se mě. Ukaž se mě. Tak, jak jsi směla? Co? Dobrý. A trošku se ti stejskalo, viď? No. A kde máte věci? Počkej, jo, to přijede. Tam už je auto? Ustála, prosím tě. To je jo, ty jsi byla... 14 dní, panenka, sama spolehla na sebe. Tak to je dobrý. Tak nám zamávej. A čau.